Tak dobré odpoledne. Já vám dnes povím něco málo o evidenci dat v odpadovém hospodářství a něco málo o jeho statistickém zpracování. Ta první část teda o tvorbě nového PD ISOC, pracovní databáze informačního systému odpadového hospodářství. Ty hlavní data, které do tohohle systému jdou, tak vidíte v listu 2, který je na pravém dolním rohu. V podstatě z toho každý řádek je nějaký záznam odpadový, že se vyprodukoval odpad, že se s ním nějak nakládalo, že se předal jinému subjektu a tak dál. No a z těchto informací vzniká celá databáze. Tuto databázi, vlastně, když se s ní tvoří ta pracovní, tak se musí udělat určité úpravy těch sudových dat. Doplňují se podlimitní producenti, to znamená ti, co nedávají evidenci, protože mají malou produkci. Potom jsou tam nějaké úpravy s obecním od obcí, vlastně s subjekty, které jsou zapojeny do obecního sběru. Přepočítávají se kaly z pohledu sušiny a další úpravy, které tam jsou. Vlastně nově ty kaly se v té nové verzi PD ISOC upravovaly asi nejvíc. Původní strategie nebo ten přístup byl, že se vzala produkce, průměrná produkce sušiny v České republice a touhle s tou průměrnou hodnotou se pronásobily veškeré nakládání s odpady. Aktuálně vlastně ta změna přišla, nebo ten nový návrh byl, aby v podstatě neovlivňoval odpad, který spolu vůbec nesouvisí tím průměrem, ale v podstatě se průměroval lokálně. To znamená, ty subjekty, které spolu přichází do kontaktu, tak vlastně tam, aby se brala ta interakce mezi něma. Ten přístup vychází z bilančního vztahu, že to, co ten subjekt vlastně produkuje, to, co převezme, tak se musí rovnat tomu, co zpracuje nebo předá. Tyhle ty vlastně bilanční vztahy potom platí pro každý subjekt, který je v systému, no a z toho nám vznikne v podstatě soustava N rovnice, N neznámých a ta sušina, která je jako jedinou neznámou, tak se dopočítá pomocí téhle rovnice. No a ta změna, kterou to přineslo, tak je vidět tady na tom obrázku, kdy v podstatě jsme vypočítali interval, jaký nakládání může mít sušinu pro každého producenta. Je vidět, že vlastně ten průměr asi z 60% vůbec nezapadá do tohohle intervalu, čili vlastně doteď se počítala ta sušina podle toho průměru velmi špatně a v podstatě to znemožňovalo jakýkoliv další analýzy s nakládáním s kaly v sušině, protože ty výsledky prostě neodpovídaly realitě. Tady je potom vidět u těch subjektů, jaký jsou tam rozdíly, i na krajské úrovni jsou vidět velký rozdíly, vpravo jsou potom subjekty, nebo jednotlivý subjekty a jejich změna procentuální oproti tomu průměru. Tak to je vlastně k změně nebo k tomu přístupu toho PD ISOC. A teď něco k nástroji Reverato. To má tři části. Tenhle ten první, verifikace dat PD ISOC, to tady bylo přednášeno loni. Vlastně na obrázku je vidět nesoulad dat, kdy vlastně modrý části si odpovídají, to, co někdo převzal, to předal. Ty oranžový, to je nesoulad, A říká, že dalo 10, B říká, že dostal 9. Potom jsou ty šedí a žlutí říkají, že vlastně jeden říká, že něco převzal a druhý ale neříká nic a podobně. Takže takovéhle chyby vlastně v tom systému jsou, je to v řádově 15-20% v případě těch kalů. No a potom vlastně vlevo je matematický model, který odhadne ty chyby a vyrovná ty data tak, aby to fungovalo. Takže to je jenom připomínka z loňska. Novinkou pro tenhle nástroj je analýza toku. Vlastně ten přístup je zase bilanční, ve všech uzlech musí fungovat bilanční rovnice a u toho toku potom jsou tam doplněny nějaké expertní kritéria, že předpokládáme, že ten odpad se zpracovává v jednom místě, předpokládáme, že nejde moc daleko a předpokládáme, že není opakovaně předáno. Jo, vlastně tahle analýza se dělá celá proto, že ty toky se zhlukují a pak zase se rozdělují
a ztrácí se informace o tom, který producent vlastně kde na konci ten odpad zpracoval a jakým způsobem. Takže tahle analýza umožní to, že vzniknou scénáře vůbec možných nějakých cest podle toho, co v těch datech vůbec se vyskytuje. No a na základě prostě nějakého propočtu se získají výsledky. Prozatím to testujeme vlastně bez reálných dat, nebo první výpočty proběhly bez reálných dat, když jsme si ověřili, že jsme schopni zhruba 90% odhadnout správně na modelových číslech a takhle potom můžou vypadat toky pro papír a plast na reálných datech. Je to Liberecký kraj. Poslední případ se týká primární a sekundární produkce, kdy vlastně po úpravě primárních odpadů vzniká sekundární produkce, 19-kové odpady. No a tady vlastně zase se ztrácí informace, z jakého katalogového čísla vzniklo jaké v sekundární produkci. Po vlastně zase bilančních vztazích, kam vůbec ten odpad může týct a musí se dodržovat všechny hmotnostní bilance, tak vznikly tyhle ty výsledky. Vlevo vidíme vlastně na vstupu primární odpad, papír 200101, no a teče nám do 19-kového papíru 19-12-01 a do směsi 19-12-12 v nějakém poměru. Jo, tyhle ty poměry se pak využívají ve výpočtech indikátorů odpadového hospodářství, čili z toho jde vlastně zjistit, jak vůbec se nakládá s papírem v České republice. Vpravo je druhý případ, kdy teda máme nějaký sekundární odpad, zase papír a teď co do něho vstupuje. Takže primárně vlastně obaly 15-kový, papír komunální a papír průmyslový, to jsou tříděný papír, lepenky. Takže to je zase nějaký výsledek, který se dá potom takhle nějak dát do toku materiálu, kdy vidíme vlastně přesně, jakým způsobem ten odpad teče, jak se s ním nakládá, kde jsou chyby v té evidenci. No a v podstatě dají se podle toho počítat indikátory. Tady potom jenom ukázka, jak to vypadá z pohledu toho papíru. Takže většinu exportujeme, zbytek materiálu využíváme. A potom jsou tam ztráty v těch úpravách, které vlastně mizí z té evidence. Jsou to chyby systému. No a vidíte, že tam je velký zase jako prostor pro zlepšení těch dat jako takových. Tak to je asi všechno. Děkuju za pozornost. Já děkuju za zajímavou přednášku. Máme tady pár dotazů. Teď nevím, jestli tady ten dotaz už jste vlastně neodpověděl, jestli je výrazný rozdíl tady mezi primárními daty dopočtenou databází. Není to výrazný, vlastně chybí tam jen ty, který nedělají evidenci, a pak tam jsou drobné změny v komunálních odpadech z pohledu těch evidentů, který jsou v obci, a pak pár dopočtů, ale řekněme třeba o 5-10% se to změní. No. 10% není tak málo. Při objemu to. Jak moc se projeví třeba na přepravě kalů hmotnostní ztráty vysušením? Mě tam zaujalo, že jste teda ty kaly zmiňoval jako příklad. Samozřejmě tyhle věci se dějí, to určitě jo. Evidence na to pamatuje, jsou na to kódy, který vlastně dá se evidovat tahle ta ztráta, ale nestratí se 50%.